nejsem tak blbej, jak vypadám, a když padám, tak přímo na držku, no vždyť nemám padák. A Buddy se movuje, jak kdyby stál na místě. Ne, Buddy se movuje, kdyby měl kámo tuhle toho světla. OK, já se tě omluvám. Tady nahoře. Tunelu. Za stěnu. To teďka buď kamo goat. Lanaška. Viperka je na safe. Last player standing. Rejska je bans. One enemy remaining. Poison toxins going up. Poison's off. Toxin screen down. Oh, Kde? Kacek ace. Hezky, tough. No. Get out of my way! Enemy A. It's A. Who will I stop first? One enemy remaining. No, to je ten One Endurance enemy Movement. Buddy! 140. No, 114 spíš. It's you and me. No distractions. Jeden škrábanec na šlong mu dej. Tak Co? tohle to jste bifli oba. Alfa. Já jsem tady ta alfa. Au. It's like CJ, man. You look like a motherfucking potato, man. Come on, bruh. Yes, I'm big potato, man. Go win this game. We will win. Yeah. Hey, fake, do you like potatoes? Nice fanboy. Last player standing. What the fuck? 120 Sage, bruh. What the fuck? Hey, fake. Hmm? Do you like potatoes? Yeah? I look like potatoes. Co dělá za náma? Co dělá? Kam padáš? Za náma padl. Dobrý, žije. Co to bylo? Last player Co to nebyla hlava? One enemy remaining. Tohle si klipnu. Já vím, jsem Ondis, vole, Valorant skoro nehraju už. Hraje RPčko. Hraju RPčko. Teď jsem tě zkazil asi reputaci tady, omlouvám se. Asi goat? Kámo, Mě čem? no, jestli jdeš RPčko nebo na mě to je. Vyšlo to? A jestli Já. jsi goat, to je otázka, jaký máš rank. Je tohle, čau Honzo. Ty vole, má 5 stack, easy. One enemy remaining. Easy clutch. Píše. Hemoglobin. Kdo? Lobo. Nevím, ale se pletu furt. Omlouvám se.
jsem fakt goat, kámo. Goat! Manta poslední. Goat my... One enemy remaining. Ty pičo, já jsem fakt... Nevíš, kde máš to? Mne je to otevřený do branka. Zase kvadra... On vás ani nemůže tajznout. No je pečerko, no. Co to děláš, ty hovno? Zdrává Ne! měšťák, vole. Jak pěte to, jak pěte to? To se nevyplá. Čekáme pryč. Ty nevole. Au, ty pičo, no nic. Chytej mě! Já mám... Kámo. Chytej mě. Papi. Doufám, že to máš slitý. Doufám, že to máš slitý. Chytej mě. Pičo, Elvude, kam jedeš? Ty vole! Ne, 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 Já se díku. Ty jsi na Daredevil. Sebo. No, nechce povídat, ne. Kamo, prober se, nebo ti jednu lísknu, kurva, zítra. Pičo, pomale jak lenochod. Hej Sebastigune, more. Sebastigu. Ještě mi řekni, kámo, že mu to spadlo třeba. To jsem já. To je Sebastian. No, ty máš kamo díle jak... Yes. Co jsem proved? Co jsem proved? No to bunky. Co ne? Tohle jste rich bait. Ne, kámo, ty Prostě schizofrenik! Kámo, Trezor hacknutý. tady moje. Vrtaska dobrý? Mas? Máš to? Mám no, ale že by se ty vrata otevřely? Ty jsi trouba, ty vole. Ty jsi retard. Bereme. Nevadí. Stane se. Kde jdou? A víš co? Kde jdou? Počkej. Ne, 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 stůj. Je to samo... Co? Co se to stalo? No. Ty už to víš, co? Co bys měl vědět? Co? Dona. Já nejsem blbej. A vím, že ty nejseš taky blbej. No. Jak to jako myslíš? Myslím to tak, jak jsem to řekl. Já vím, že nejseš blbej. Ale já taky nejsem blbej. To vím. To by jim řekl, to jiné. To jiné jim nezná. Ty vole, víš, že já jsem tě měl rád. Nebo mám tě rád, furt tě mám rád. Jsi to něco jako bratr. Prožili jsme toho spolu tolik. No to jako... Tak tam to končí. Jak to končí tam myslel? Já jsem si myslel, že jsi pro mě něco jako bratr. Byl jsi pro mě něco jako bratr, byl jsi něco víc dokonce. Ale nakonec jsem zjistil, že nejsi nic. Zklamal jsi mě. Lorenzo.
Nečekal jsem, že pro tebe bude jenom nějaká sbíranice informací. Čekal jsem, že budeme dobří kámoši, že fakt budeme jako bratři. Neil. Bral jsem tě jako bratra celou dobu. Něco víc. Bral jsem tě jako krevní rodinu. Jako tohle seš to ty. A já tě opravdu zabít nechci. Nebavil s těma čukama skurvenýma. Neříkal si moje jméno. Neříkal si všechny ostatní hovna. Tak jsme tady stát nemuseli. A co jsem měl dělat? Kurva, můj život je na píču, chápeš? A co všechno si řekl ty? Co všechno si řekl ty? A víš, kolik lidí jde po mně? Ale celá tvoje rodina mi jde po krku. I Leonard, všichni z vás. Starší jsme přirostli. Mrzí mě to. Mě to mrzí víc. Říct, jak se jmenuju? Já se jmenuji Hulmy. Ty Hulmy? Ne, Hulmy Kokota! Sedřeš si prdel. Proč se tady... Ne. No, už je moje. Ježiš! To se nestalo, že ne? Tak, teď jsem úplně ultra zmrda za mnou. Tak seš. Já čekám, až tě uvidím ve zpětném zrcátku, jak si pro mě jedeš. Patenko! Maskoty pičo stará! Kurva, jsi hovno. Ale proč jsem zapl foťák a viděl sebe? To jsem nechtěl. To musíte vypnout, dědo. No a jak to vypnu? Marko, vypni mi to. Tak tlačítko. Marko, pojď sem. Marko, pojď sem. Pojď mi to. Pojď. Marko, no. Jsem ti to vypal. Ej, ta píča by to típla. Ta mrtka by to típla. Já jsem neviděl, že by do něho nebyl. Teď vidím, jak Vaper jede, kámo, přes to. Přes pole. Přes les. Vaper má docela... A teď je za mnou. Kámo, co děláš? Ty jsi taky rychlá. Ty jsi stíhačka normálně. Ty vole, tobě říkají Prime ACDC, ne? Ty vole, babi.
jako... A dnes uděláme normálně jako to. A to je takový hezký. Ne? Aspoň. Už jak ho mám plný, já jsem s tím doplnil jednou, dvakrát teda. Ne, To ani nevím, jak se to dělá. už nejde. Pojď, hezky. Máš pojď, 40. jdeme. Stačí mi jedna buleta, 40. pokud na to. Co to je, kurva? Eriko, ty jsi blázen. To hlídat přesto. Nemám. Hezky jste to vysolili, kluci. Co si myslíš? Třetí, pičo? To zvládne to. Pipi, tropy, burbalony, My jsme 3v1. tung, tung, sahu. Když se dostane sedíka. Sahu. Když se dostane sedík, co jsou. Din, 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 dun, ma din, din. Někdo, který jako je dobrý na vašem týmu, tak je ten, že jo. Ten, který s vámi nehraje. Kam já zapomínal, že to je port, pičo. Já ho popstíje. Holit čuráky, kámo, kouřit. Úplně, že... Kámo, tohle se nedávám, prostě tuhle hru. Co to je, mi řekni. Co to je? You are bronze too. Every choice matters. Yeah. I have platinum! Všechno mám Sharpy 5. Koukej, jo, koukej. Do pí... Tilpe? Kokur, kve, kok. Nemám kve. Máš doslova. Máš. Teď to použil. Já to mám na Ečku. Běhaň jo. No, vidíš? Player standing. Vy nemáte sluchatka ani jeden z vás. One enemy remaining. Já nemám. Yes! To jsi vyhrál možná. Call me Prometheus. Co jsi říkal teď, buddy? Co jsi říkal teď? Co jsi řekl? Kamo. More than you could ever know. Make my wish come true. Dobrý, jestli si tady dost někdo zasklipne, si vás osobně najdu. Chico, noko, standard baka. Na, neklivu. Gasy klasicky byly vlasy, dobrý píčo, do... Trošku potřebuji, abyste šel Nutella.